Správná akordy číslo 113. Takže spojujeme terci, jeden tón a potom tady zůstaneme na dvě doby, opakujeme. To samé s levou rukou. Znovu raz, dva, tři, čtyři. Potom rychlejc. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyř, levá ruka. Raz, dva, tři, čtyř. Raz, dva, tři, čtyř. Tohle to pak transponovat do jiné toniny, to znamená D-dur, vedlejší. A tak dále, jo. Další cvičení, už samotné akordy. Takže začínáme důraz. A celý akord. Raz, dva, tři, levá, taky důraz, takže ruku takhle náhle pustit. Tak, naopak teď.